Také v letošním roce mohou obyvatelé Prahy 14 zavítat na farmářské trhy. Ty prošly několika změnami, které mají návštěvníkům zpříjemnit nákup. Městská část provozovala farmářské trhy už dlouhá léta, nicméně v loňském roce nám dal výpověď původní provozovatel a my jsme hledali nějakého nového provozovatele, zkoušeli jsme různé firmy z jiných městských částí a nakonec jsme se rozhodli, protože zkusíme ty trhy provozovat sami pomocí naší zřízené společnosti Správa majetku Praha 14. Bylo to proto, abychom měli na farmářské trhy větší vliv, ať už to se týká skladby sortimentu, ať už to se týká čistoty a dalších věcí, které s tím souvisí. Zvýšili jsme úklid, četnost úklidu jsme znásobili několikrát už v průběhu dne. Sjednotili jsme stánky tam, kde to bylo možné, aby ty trhy vypadaly lépe a rozšířili jsme poměrně dramaticky sortiment oproti tomu původnímu, který byl už tak jako, že zkostnatělý, zakonzervovaný, stále stejní prodejci tam byli během několika let. Naši obyvatelé tady mohou nakoupit pečivo, uzeniny, teď se snažíme tematicky, takže vlastně teď budou Velikonoce, takže jsou tady nějaký vajíčka, pomlásky. Chystáme taky udělat pro naše nejmenší soutěž o nejkrásnější kraslici. Budou si moc vzít nebo dostanou dřevěnou kraslici, budou si ji moc nějak vybarvit nebo prostě polepit, jak uznají za vhodný. Asi nejzásadnější novinkou pro letošní rok je další v pořadí třetí lokalita, ve které se farmářské trhy na 14. konají. Letos poprvé tak mohou lidé trhy navštívit také v Hloubětíně, a to na nově revitalizovaném náměstí u stanice metra. Je to každý týden je v jedné lokalitě, to znamená úterky jsou Hloubětín, Rajská zahrada je ve středu a Černý most je v pátek. Začíná se od 9 do 5-6 večer, podle lidí. Bližší informace o farmářských trzích najdou zájemci na webových stránkách 14. městské části. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.